na naší oblíbené supertajné dráze v modelklubu Belly. To je u velké budovy s nápisem Knauf doleva. Právě přistál speciální VIP vrtulník s dalším vzácným hostem. Kdo to vyrobil? Asi Němci. Dámy a pánové, dnešním hostem je úspěšný hudebník přelomu 80. a 90. let Michal Penk. Čau, ahoj. Míšo. Čau, ahoj. Čau, tak jak se ti sedí? Sedí se mi dobře a zapomněl jsem dodat mistr falešné skromnosti taky. Ty jsi byl nejvíc úspěšný na přelomu těch 80. 90. tam bylo to modelářství v plné síle. Taky jsi modelařil? Já teda ne, já musím říct, že vlastně jednak jsem dneska jel s tím poprvé, tak to alibismus, že musím tady projet. A já jsem měl sice vláčky, ale jako ani jsem je sám jako nestavěl. Dělal to pro mě táta, takže... Jaký jsi měl vláčky? TTčka, Hadouky? No takový ty malinký. Takhle byla asi lokomotiva veliká. Tak to byly TTčka možná. No. To jsem měl doma taky. No. A krajinky jsi nestavěl? No ne, tak taky táta to lepil. Já jsem jako byl na tohle nějaký nezručný, bych řekl, docela dost. Já možná tak ten trávník na to lepidlo tam posypat, ale... Ale ty jsi měl nějaký takový problém s drogama. Co bys poradil začínajícím rockovým hvězdám? No, ať se stanou úspěšní a budou jim to dávat zadarmo. Tam, kde začal sás. Že i dobře míněný třeba film může být velmi strhující i tímto směrem třeba. Pozor na takový jako Quentin Tarantino a tak dále. Ne, to je taky blbá odpověď, to je blbost. Hele, kdyby si chtěl na svém životě něco změnit, co by to bylo? No, tak... Asi bych si tu závislost zkrátil, jako podstatně, jo. Já jsem jí procházel nějakých 15 let, to je přece mi trošku dost toho. Já jsem byl přesně ten správný prototyp na to. Jako úplně. Takže to vlastně... léčilo takový ty nějaký moje rány, které jsem měl, že ono to taky je, že vlastně to nahrazuje nějaký takový to dětskou naivní hravost jakousi a takovou tu věrnost těm svým nějakým věcem, těm představám a tak. A potom, když je vlastně postrácíš, tak je velmi snadný vlastně si k něčemu takovému přivonět a neštěstí je hned na cestě. To jsem věděl hned první den, že to bylo neštěstí. Na jakou třeba skladbu seš fakt hrdej? Jako z minulosti, no tak, hele takhle, já jsem většinou psal jenom muziku, texty jsem jako moc nemohl dělat. Myslím si, že... Počkej. To jsi mě zaskočil. Ale tak myslím, jako za co se nestydím je třeba to o bláznech, tak za to se nestydím. To je vlastně taková jako nejprofláklejší písnička tohle. To je provařená. Teď zrovna ji pouštíme do prostřihu. Jaký posloucháš kapely, třeba český, zajímají mě ten malej rybník český. Ty brděl, tak to jsi mě teďka zaskočil, tak český moc jsem nikdy nejel jako kapely. A jinak zvenku, co mám rád, tak mám rád takový ten návrat tý panko novovlných záležitostí. Ten americký New Yorkský punk se mi líbí, jako My Chemical Romance. Nebo se mi líbí Muse strašně. Muse, ty jsou úžasný. Jsou úžasný, přesně. Přemýšlíš, že budeš ještě koncertovat? Jo, určitě. Já jsem postavil kapelu, akorát ještě pořád nemám baskytaristu. A jinak se mnou hrajou dva kluci, který dřív hráli společně v kapele Fake Tapes. Adam Kořínek. No jasně, Adam Kořínek a Chico Torres. V září máme hrát na Kladně. Nekladna prostě. Nekladna. Ty jsi teď zveřejnil nedávno svůj nový klip. Já vím, že ti to natáčela nějaká holčina. Jak jsi k ní přišel? Je to profesionál nějaká režisérka nebo střihačka? Ne, tato holka prostě dělala na YouTube prostě na moje nějaký písničky, sestřihy ve Windows Movie Makeru. A
Já jsem viděl jeden takovej sestři, který fakt na mě hodně zapůsobil, tak jsem jí poprosil, jestli by to neskusila přestřihat na písničku Sráz, která je na novým albumu teďka, který mimochodem vyjde v září. No a ona teda souhlasila, tak jsme přes torrent stáhli nějaký Adobe Premiere a prostě zavřela se naše stable a najednou z toho vylezlo to, co z toho vylezlo, a prostě je evidentně naprosto úžasné. Michalova jízda nebyla vůbec špatná, nechyběla plynulost, ale už při tolika zatáčkách dělat ještě na rovince další se nevyplácí. Na druhou stranu nemít v cílový rovince problémy, čas by byl alespoň o 4 vteřiny lepší. Já to nebudu prodlužovat, já se odpoutám, vystoupím a tušíš, jaký budeš mít čas? No, tak tušíš, tak schválně, hádej. Kateřina Langerová, minuta 21, Bohdan Tuma, minuta 45, Michal Holán, minuta 51. Ale tak jako, když bych se dostal mezi Kateřinou Langerovou a Bohdanem Tumou, tak bych asi křičel, juhu! To je mi líto. Ale juchu křičet nebudeš, ale Michal Penk má čas. Minuta 45. Stejný jako Bohdan Tuma. To jsem soupil. Ti blahopřeji. Nejmáte, je to remíza. Nicméně je to remíza, je to minuta 45. Míšo, já ti děkuju. Jsme ještě odvetu. Jo, odvetu jo, no tak příště no. Co bys si zkázal našim divákům? Sejmene, co není. Michal Penk! Až někdo zeptá se, co věří.